Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Dnes ve vysílání vítám pana Jana Skalického. Pane Skalický, pěkný dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer vám i posluchačům. Tak, pane Skalický, než se dostaneme k dnešním tématům, tak já jen našim posluchačům zopakuji telefonní číslo do studia 734 807 379, tak jak jste zvyklí, posílejte SMS dotazy po celou dobu trvání našeho pořadu a po přestávce se budeme těšit i na vaše telefonické dotazy. Tak, to je na úvod k průběhu pořadu ode mne vše a my přejdeme, pane Skalický, hned k dnešním tématům, protože toho máme skutečně mnoho. Začneme tématem, které je velice aktuální a které dneska probíhá jak mainstreamem, tak i po sociálních sítích, a tím je tedy korespondenční volba. Korespondenční volba, podle které mohou volit i lidé ze zahraničí. A jak například uvádí nebo píše politická strana Starostové a nezávislí, tak lidé mohou zasílat své hlasy i poštou. Pane Skalický, já to považuji jako podvod. Co vy na to? Je to poukázka na podvod. Je to poukázka na podvod a asi takhle to bylo koncipováno. Já jsem přesvědčen, že to je v rozporu s ústavními zásadami našeho volebního práva, které stanoví všeobecnost, rovnost, přímost a tajnost. A v případě, že bude někdo hlasovat tímto způsobem, tak vyloučí buď tu přímost, to znamená, že ta volba je prováděna garantovaně přímo tím voličem, to právo nesmí být žádným způsobem převedeno na někoho jiného. To má, musí fyzicky ten volič být zkontrolován v té volební místnosti, že to je on, musí předložit svůj doklad totožnosti, musí být odškrtnut na tom volebním seznamu, aby se zajistilo to, že je ta zajistena ta rovnost, to znamená, že má jenom jeden hlas a ten hlas má stejnou váhu jako hlas těch ostatních. Takže pochopitelně ta přímost je tím nějakým způsobem ohrožena. Dokážu si představit, že třeba lékař ve zdravotnickém zařízení takhle bude volit za své pacienty, kteří jsou v nějakém špatném zdravotním stavu, nebo dominující nějaký rodinný příslušník takhle bude volit za zbytek své rodiny. A nespoj samozřejmě tam je možné nějakým způsobem zajistit, aby přišly volební hlasy třeba od lidí, kteří nějakým způsobem už ani nejsou na světě. To jsou ty různá podezření, která zažívaly Spojené státy při posledních prezidentských volbách, kdy byly předkládány důkazy o tom, že tam volili lidé, kteří již nejsou mezi živými. A takže to je jedna věc. A druhá věc je samozřejmě ta tajnost. To znamená, že nemůže být nějak ten hlas, který byl odevzdán, spojen s tou osobou, která ho odevzdala. Takže ve chvíli, kdyby se měla zajistit ta přímost, to znamená, že ten člověk by třeba ověřoval na nějakém ověřovacím místě na poště nebo na tom kontaktním místě veřejné správy, že by ověřoval ten svůj jaksi volební lístek, aby se dokázalo, že skutečně volil on a že skutečně hlasuje pouze jednou, tak pochopitelně by se porušila ta tajnost, protože by pod tím byl podepsán. Takže domnívám se, že to je prostě kam. Jestliže bude fungovat ústavní soud, tak tohle to musí samozřejmě zrušit. Jestli ústavní soud bude motivován jinak než právem, tak to asi nezruší, tak uvidíme. Věřím, že to nějaký poslanci nebo nějací senátoři tomu ústavnímu soudu k posouzení dají. Ale já samozřejmě nejsem právník, ale tento volební systém tady v této republice domnívám se, že znám a chápu docela dobře a vychází mi z toho, že prostě tyto věci se v tom hlasování poštou vylučují, že to prostě nejde naplnit. A co říkáte ještě na skutečnost, že mohou volit i lidé, kteří nikdy neměli k České republice vztah, třeba tady ani nikdy nebyli, vůbec nemluví naším jazykem a přesto mají nejenom nárok na to volit, ale dokonce i s tím spojené získání občanství státního.
Jo, lidé například v USA a podobně, kteří se tam narodili. Mně tohleto připadá. Mně tohleto připadá tak rozsáhlé, nejenom ohledně těch voleb, ale že to zasahuje právě i do těch dalších věcí, jako je otázka státního občanství. Já se domnívám, že to je jaksi poměrně důsledný útok na Českou republiku a na nás, na občany, protože pochopitelně naše ústavní zásady toho volebního práva jsem vyjmenoval. Nicméně můj názor o soukromí je ten, že volit by měl především ten, kdo tady má daňový domicil, to znamená, kdo tady platí daně. Takže pochopitelně ti, kteří platí daně třeba v Austrálii nebo ve Spojených státech nebo ve Spolkové republice Německo, tak by se měli ucházet o volební právo tam, protože jejich rozpočet je zatížen tou daňovou povinností v těchto zemích a tím pádem by měli mít možnost spolurozhodovat o osudu těchto zemí. Ten, kdo komu je osud České republiky a jaksi nás občanů ukradený, protože s námi nemá nic společného, tak by neměl mít právo spolurozhodovat o tom, kam se tato země bude ubírat, protože v řadě případů nemusí mít dobré úmysly a může mu víceméně, buď mu to bude jedno, nebo naopak nějakým způsobem může chtít této republice škodit. Takže říkám, držme se toho těch současných ústavních zásad volebního práva, což je ta všeobecnost, rovnost, přímost a tajnost. Nicméně do budoucna k úvaze bych dával, že skutečně ten, kdo tady nemá daňový domicil a kdo platí daně jinde, tak je otázka, jestli by měl tady spolu rozhodovat o osudu České republiky, jestli by se neměl ucházet o to rozhodovat o osudu té země, kde ty daně platí. Dobře, takže to je ke korespondenční volbě všechno. Já vám mockrát děkuji za váš komentář a pojďme na další téma. Vy jste se účastnil toho letošního setkání v Příčovech. Při tom letošním setkání tam došlo k jednomu incidentu, respektive k sabotáži, kdy tam tedy někdo přeštípl zámek visací od hlavního jističe vysokého napětí a odpojil nejen tedy Příčovy od elektrického proudu, ale prý dalších pět vesnic. Protože se jedná o, řekněme, energetické zařízení, tak dá se to považovat pouze za sabotáž, anebo už je to něco, řekněme, hlubšího. No, je to samozřejmě ohrožení provozu veřejně prospěšného zařízení, je to trestný čin. Já bych to nenazval sabotáží, to je sabotáž, spíš užíváme víceméně ve vztahu třeba k válečným událostem nebo ke spolupráci s nepřítelem. Ale je to pochopitelně trestný čin, je to víceméně předmětem šetření policie, co vím, zatím ten pachatel nebyl nalezen. Je tam to ohrožení provozu veřejně prospěšného zařízení, tak má dvě verze, má dvě varianty. Ten trestný čin má úmyslnou a nedbalostní. Tady samozřejmě v tomto případě ta nedbalostní varianta je vyloučena. Tady se jednoznačně jednalo o úmysl. Takže to je asi to, ten minimální, ta minimální věc, ke který tam může dojít. Je tam trest odnětí svobody na 1 rok a 6 let. Jo, když způsobí nějakou škodu nebo když poruchu obecně prospěšného zařízení jako způsobil dokonal, což se skutečně stalo, tak to je ve druhém odstavci, je tam ta trestní sazba 1 rok a 6 let. Takže to není úplně nezávažné. Z hlediska toho trestního postihu, já doufám, že si tam toho pachatele někdo všiml a že nějakým způsobem snad policie bude v tom vyšetřování úspěšná. Já samozřejmě nemůžu zaručit, že to byl člověk z ulice, mohl to být člověk nějakým způsobem motivovaný třeba nějakou zahraniční službou nebo prostě nějakou jinou organizací. Je to samozřejmě, musíme si na to zvyknout, že ti, kteří jsou odpůrci takových setkání, jako jsou Příčovy, tak jsou nebezpeční, agresivní,
všeho schopní prakticky. Není to jako ty vztahy mezi námi, chcí míry, to znamená, kdy jeden druhému neubližuje. Takže říkám, zvykněme si na to, ta situace se v této republice vyostřuje, stále se zhoršuje a doufejme, že ta policie bude úspěšná v odhalení toho pachatele, aby jsme poznali jak jeho osobu, tak jeho motivy. Pane Skalický, já jsem se právě chtěl zeptat v návaznosti na to, co jste teď říkal, zdali právě nejenom takovéto činy poškozování majetku, ale i například různé útoky, jestli mají teď tendenci se zvyšovat a eskalovat a gradovat. Protože určitě si pamatujeme řádění Black Lives Matter v USA, určitě si pamatujeme, když Antifa položila, myslím, že to bylo v roce 2019, jestli se nemýlim, z Hamburku udělala v podstatě hořící válečnou zónu. Víme, že na politické strany, na zástupce politiků, řekněme těch protisystémových nebo opozičních vůči tomuto systému, tak, že jsou prováděny útoky. Bude se ta situace, co se do bezpečnosti tedy týče, nadále zhoršovat, anebo je to jenom nějaký výkyv, který se zase vrátí, který spadne jako dolů? Já se obávám, že ta situace bude čím dál tím horší, protože ty rozpory ve společnosti, ty nůžky se rozevírají, ty rozpory rostou a bohužel ty teroristické zločinecké bojůvky mají poměrně významné financování. To znamená, tam bude poměrně lukrativní se nechat najmout. Jo, takže obávám se, že ta situace rozhodně nepůjde k lepšímu. Ve chvíli, kdy se nepodaří třeba nějakým způsobem správně spadělat volby nebo správně vypláchnout hlavu těm nebohým voličům, kteří potom zvolí nesmysl, tak ty země budou asi nejpostiženější. Ve chvíli, kdy k tomu výplachu hlavy dojde a bude zvolen ten, koho si ten globální organizovaný zločin jako svoji loutku určil, tak tam ta situace bude dočasně klidnější, ale tam samozřejmě to se vyřeší třeba to nově vyměněné obyvatelstvo, které zaútočí na tu původní strukturu obyvatelstva, která tam bude, takže tam ten klid také nebude. Takže připravme se na to, že ta situace se bude neustále zhoršovat, násilí poroste, brutalita poroste a nedomnívám se, že se to obejde bez obětí na životech. Pane Skalický, já jsem několikrát osobně v Německu zažil takovýhle různý útoky, létající molotovovy, koktejly, dlažební kostky a podobně. Já se vás chci ale zeptat teďkon z toho zpravodajského hlediska. Tajné nebo zpravodajské služby, jo, u nás třeba BIS, tak přeci sledují extremistickou scénu a vydávají k ní ty různé výroční zprávy, kde popisují, kdo co kde udělal a kdo je jak nebezpečný a kde jaký extremismus narůstá. A přesto my se tady setkáváme právě s tím nárůstem té agrese a agresivity a mně chybí v těchto výročních zprávách právě jakékoliv náznaky poukázání na ty struktury, které se takto kriminálně chovají. Je to záměr, nebo je to neschopnost, nebo jak si to lze vysvětlit? No, já se hlavně domnívám, že BIS by žádné tyto zprávy vydávat neměla. Není to její úkol, nemají to v zákoně. Je to, já bych řekl, že to je spíš sebeprezentace taková, popřípadě takové trošku vlez do prdelkovství Ano. té vládnoucí garnituře, aby se zalíbili, ale
Biska, jak má ve svém znaku, že jo, tak má se má poslouchat, má se dívat a má držet ústa o své práci. Nemá o tom mluvit. To je jako adresátem těch informací, které BIS shromáždí, je samozřejmě vláda, je to prezident, ale rozhodně to není občanská společnost. To znamená, ve chvíli, kdy BIS vydává zprávu občanské společnosti nějakou, tak to nepovažujeme za zprávu, ale považujeme to za její zpravodajskou činnost ve vztahu k občanské společnosti, s tím, že tu společnost chce nějakým způsobem ovlivňovat, chce, abychom něco konali, abychom něco strpěli nebo abychom něco nekonali. Jo? Chce nás ovlivňovat, ale není to její cíl, není to její úkol, který by měla plnit. A berme to jako její zpravodajskou činnost, ale ne v tom smyslu, že nás chce o něčem informovat. To samozřejmě s tím nemá nic společného, protože občan není příjemcem informací Bezpečnostní informační služby. Dobře, děkuji moc za vysvětlení. Poslední otázka k těm příčovům. Jak se vám ty letošní příčovy líbily, nebo máte tam nějaký poznatky zajímavý, který byste chtěl sdělit našim posluchačům? No, líbili. Promoxem. Promoxem. Promoxem, to je asi tak jediný, co můžu, jinak samozřejmě příčovy. Perfektně zorganizovaný, perfektní hosté, setkání s velmi příjemnými lidmi, který jsem chtěl potkat. Rozhodně se hodlám účastnit, jestli mi to život a zdraví dovolí, tak i příští rok. Velké poděkování paní doktorce Tomkové za to, že propůjčuje svůj majetek k tomuto setkání a poděkování všem hostům, já nevím, panu Druhákovi, panu Nohavicovi. Takže tak, výborně. Dobře, pojďme na další téma. Já bych se teď trošičku vrátil do nedávné minulosti a protože se mě na to spousta posluchačů ptá, tak jsem rád, že o tom můžu pohovořit s vámi. A to je úloha BIS v kauze AFD a Bystroň, která se udála před volbami do Evropského parlamentu, kdy BIS zásobovala informacemi, alespoň podle mediálních zpráv, německou spolkovou vládu o tom, jak tedy údajně měl Petr Bystroň dostávat od Rusů nějaké peníze a měl být napojený na nějaké struktury. Jenom pro připomenutí, došlo k němu u něj k domovním prohlídkám, a to v Berlíně, v Mnichově, v Praze a na Malorce. A bylo do toho zapojeno 11 státních zástupců a myslím, že 167 policejních úředníků. Pane Skalický, BIS v takovéto spolupráci se spolkovou vládou, která teda ještě veřejně přes média, jak Fialově vládě, tak BIS děkovala. Samozřejmě nakonec se nic z toho, z čeho byl Petr Bystroň obviněn, tak se prostě nic neověřilo jako pravdivé. Co vy na to říkáte? Je to klasické ovlivňování voleb, víceméně berme to tak, že demokracie, tak jak jsme si ji představovali, tak končí, je neudržitelná, protože první z těch obchodních systémů, které vládnou u nás nebo v Německu, nebo zmínil jste Španělsko, tak začíná být velmi nepopulární. To znamená, to klasický uplácení rodičů slibů už přestává fungovat a Německé spolkové republice hrozilo, že vítězem voleb do Evropského parlamentu bude AfD. Nakonec pravděpodobně díky této kriminální aktivitě spolkové zpravodajské služby zůstala druhá. A takže pochopitelně ten demokratický systém, komunisti to nabourali, to vybral ten kandidát do voleb Národní fronty, za Hitlera se nebojilo vůbec, že jo.
A tady se volí prostě tak, že se dehonestuje ten nepovedený kandidát. My jsme to zažili v tom Kubiceho Blábolu, když bylo potřeba likvidovat sociální demokracii a pana Peroubka, nebo dosazen pan Kalousek na místo ministra financí, protože potřeba vybrat nějaké peníze, že jo, z předchozí trestní činnosti. Předmělivem, takže tady prostě se dehonestoval pan Peroubek jako pedofil a hlava zločineckých struktur, nejrůznější zlodějin. Byla tam akce Bílých, kdy se obvinili nějaký Peroubkovi známý z toho, že chtěli nezákonně čerpat dotace na rozhovory. Pak tam byla akce proti náměstkovi Formanovi a náměstkyni Lomilové na ministerstvu pro místní rozvoj, což byly taky Peroubkovi lidi. Ta akce proti paní Jourové nás už asi vydráže, protože jak mě takto neoprávněné trestní stíhání v lidech zanechává stopy, někdo zemře, někdo dostane mozkovou mrtvici a někdo začne se na ten stát nenávidět, což se domnívám, že se stalo paní Jourové a od té doby se v této republice velice tvrdí s tím. Takže to je asi pro tuto zem prostě to nejdražší, co se mohlo provést. Nicméně se to stalo a člověk to prostě toho Peroubka zastavit, nakonec se jim to povedlo, ještě potom s nějakýma drobnými problémama. No a tady šlo prostě nějakým způsobem hodit špínu v těsně předvolebním období na AfD, protože výraznou postavou AfD je Petr Vystroj, tak samozřejmě se stal cílem. A bohužel ty zpravodajské služby prostě v současné době ani v tom Německu, ani v těch Spojených státech, ani teda bohužel asi u nás neslouží zájmu občanům, že ty zadavatelé jim byl ten jiný, tak to, že tady nebylo to varování, samozřejmě třeba pro politiky SPD, že v současné době se domnívám, že bude Spolková republika, ta spravedlnická služba Spolkové republiky bude druhým plénem. To znamená, já bych očekával, že za rok se nějaký politik SPD objeví na nějakém neonacistickém srazu. On tam se ani nebude, že jo, ale ta fotografie může vzniknout, ta technika umí všechno, to všechno může vzniknout i video. Nějaké jeho projevy, může vzniknout nějaký rozposlech, který prostě, jo, ale říkám, je to varování pro politiky, jaksi opoziční stran, kteří to z prvé republiky myslí trošku dobře, že ty věci prostě současně době za tu pár dny budou pravděpodobně nějakým způsobem vyžní a může se tam stát taky cokoliv, takže velká opatrnost a říkám, zase je to o tom, že jestliže BIS zjistila nějaké informace, tak správný postup podle zákona a na samozřejmě může kontaktovat a informovat tu zem, odkud ten člověk je, to znamená Spolkovou republiku Německo. Spolková republika Německo si ty informace má prověřit a má nějakým způsobem konat ve smyslu německého trestního práva, to znamená zjistit, jestli třeba ten člověk nebral nějaké peníze, které by vyměnil, nebo nebral peníze za nějaké politické rozhodnutí nebo něco podobného, že se někdy zmyslel trestného činu. Má toho člověka obvinit a ve chvíli toho člověka obvinit, tak se to dá zveřejnit, to je přípravné řízení, je neveřejné, zásadní neveřejné, u nás i v Německu. To znamená, tady prostě na zákon se kašle, že tady skutečně byl jasný, že se jedná o manipulaci s volbami, o politiku, protože pochopitelně ten zákon přišel zkrátka. Jo? Tak by to trestní řízení mělo prostě vypadat, v případě, že teda bylo podezření na toho poslance nebo na toho tedy jiného, tak se samozřejmě to nejdřív se to šetří neveřejně v přípravném řízení, pak se, když se vyšetří, že tam skutečně nějaké to podezření je odůvodněné, tak se teda zahajuje to trestní stíhání tím obviněním a řeší se ten případ. Tady samozřejmě ani jsme k tomu obvinění nedošli, protože tam šlo o zneužití, nešlo o prostě klasickou trestní věc, kdyby ten člověk konal něco, co neměl, protože kdyby konal něco, co neměl, tak samozřejmě jsme přesvědčeni, že v případě AFB by měl být velmi rádi za malý vůči panu Vystrojovi.
Dobře. Pane Skalický, nám bohužel začal trošku chrastit váš mikrofon. Já se vám moc omlouvám. Já vás položím a hned vám volám zpátky, jestli byste byl tak hodný, hned mi to vzal. Ano, děkuju. Ano, přijel. Tak, no, máme tam to chrastění teďko znova. Ono se to projevilo teda až ke konci tomu, jak jste mluvil. Možná myslíte, že byste mohl trošku si ten mikrofon stáhnout dolů? Tahuji dolů. Ještě? Ještě trošku, jestli vás můžu poprosit. Ještě stahuji. Tak, ještě když o trošku, tak už to bude lepší. Ještě jsem stáhl. Tak, super, takhle to nechte, výborně. Tak, perfektní. Dobře, pane Skalický, já navážu na to, o čem jste hovořil budu teďkon se vás ptát ještě na jednu věc a tou je vlastně to napojení těch, řekněme, zpravodajských služeb na ty politické strany nebo ty opoziční politiky. Jak je možné, že se vždycky takovéhle skandály opakují těsně nebo krátce před volbami? No, protože jsou fabrikovány na to, aby ovlivnily ty volby. To znamená, to není, to je princip, ten skandál se vytváří proto, aby ovlivnil volby. Tady je příčina a následek. Vytváříme skandál, abychom ovlivnili voliče a ovlivnili volby. To nejde o tom, že by prostě se náhodou něco, nebo že, jo, to je o tom, proto se to dělá. Proto byla ten Kubiceho blábol, byl proto 3 dny před volbama, aby ovlivnil volby. Ano. Ano. Jo? Petr Bystroň byl teď, aby ovlivnil volby, protože kdyby to bylo normální trestní řízení, nebo kdyby to bylo normální podezření, by bylo zjištěno kdekoliv jinde, že jo, a ty Němci se k tomu dostali, tak by to bylo řešeno standardně. Jak už jsem říkal, prostě ty zpravodajské služby nemají za úkol žvanit o tom, na co přišli. To není věc zpravodajských služeb. Ve chvíli, kdy zpravodajská služba nám něco sděluje, tak dělá zpravodajskou operaci, ale nic nám nechce říct. To není o tom, že nám něco chce říkat. Je o tom, že dělá zpravodajskou operaci v naší hlavě, abychom něco konali, něco si mysleli, byli o něčem přesvědčeni nebo něco opominuli. Ale ta zpravodajská služba nemá informovat občana. To znamená, že jestliže zpravodajská služba řekla, že něco někdo dělal, tak je to jejich akce, ale ne informování lidí. Dobře, teďkon máme i v České republice takový jeden skandál, který se točí kolem SPD a ten skandál, tedy já ho nazývám uměle vytvořený skandál, tak se týká grafik, které SPD si nechalo natisknout a zejména tedy grafika s člověkem tmavé pleti a s nožem v ruce. Například pan Jiří Pospíšil na tohleto nebo ohledně toho podal jakousi snad žalobu. A je to opět samozřejmě před volbami. Jak si myslíte, že až dalece v tomhle tom mohou ty řekněme zpravodajské služby figurovat? Protože já si nějak nemyslím, že by na tohle to ti politici nebo prostě ten mainstream, ať už politický nebo mediální, chodil sám. Já se domnívám, že na tohle není potřeba zpravodajská služba, na tohle stačí jakýkoliv jaksi méně inteligentní aktivista, zneužije, podá si nějaké trestní oznámení nebo nějaké stížnosti. Já upřímně řečeno, po tom, co se stalo v Británii, to, co se děje denně v Německu, tak já si nedokážu představit, že by to mohl někdo označit za nereálné nebo za nadsázku nebo něco podobného, za jakkoliv urážející, protože prostě to je věc, která se děje a to je věc, kterou
víceméně tím podrobením se prostě té výměně obyvatelstva v rámci Evropy Rakušan podepsal. Takže jako domnívám se, že to, co SPD říká, tak je realita, těžko může někdo po těch zprávách, které z té Evropy chodí, ze Švédska, z Malmö, tak že v Británii se řeší prostě, v Německu se řeší, že teda no, že 6 cm a podobné věci, prostě za chvilku tam budou rajský a blíčka jíst celý, že se Ano. nebudou smět nakrájet, takže jako já jako zase, jestli funguje nějaký ten právní systém v této republice ještě, nebo z jeho zbytky, tak to bude nějakým způsobem smeteno ze stolu a bude kolem toho jenom spousta keců, ale říkám, je to kampaň, která by mohla toho občana probudit, která by ho mohla oslovit, proto chápu, že samozřejmě velmi vadí, že? Jinak dobře, že jste zmínil třeba i to Německo, protože je to pár dnů, 2, 3 dny dozadu, kdy spolková policie německá vydala statistiku, kde teda uvádí, že ten nárůst té kriminality a přímo uvádí, zejména tedy z řad migrantů, tak je oproti loňskému roku enormně, enormně navýšen. Tudíž já s vámi naprosto souhlasím, že pokud někdo použije takovouto grafiku, tak že se lze opřít nejen o to dění, které člověk má možnost sledovat, ale i o oficiální policejní statistiky. Tak. Přesně tak, a o konkrétní případy, konkrétně zavražděných, ať už dětí, dívek, prostě ta situace v Evropě je hrozivá a tady se celkem neděje nic jiného, než je tady prostě do budoucna snaha, aby jsme se té Evropě v té hrůze vyrovnali. To je realita. Je to přesně tak, proto mi přijde velice hořce úsměvné, když pan primátor Hřib a další teďkon mají nějakou kampaň v Praze v MHD, že doteky a pohled, že jsou nějaká sexistická šikana, nebo co přitom ty skutečné trestné činy, tak jsou tady v podstatě v tomto směru spojené právě s tou migrací a s tím, co se děje vedle nás, umlčovány. Tam, co jsem o tom četl, tak to je nějaká pirátská aktivita, která spíš je snaha o nějaké nepostižitelné odklonění peněz přes neziskovku paní Nejedlové, protože pochopitelně to žádný význam nemá, žádný smysl to nemá. Ta MHD, ta veřejná doprava, tam většinou ten pasažér, který by byl nějakým způsobem ohrožen, není sám. Je tam řidič, je tam průvodčí, je tam dozorčí nástupiště v metru. To znamená, je tam kamerový systém. To znamená, tam to ohrožení toho člověka, bych neřekl, že je kritické. Samozřejmě to kritické ohrožení bude v parku, v víceméně nějaké opuštěné ulici nebo něco podobného, ale přímo v tom prostředku městské hromadné dopravy, já bych třeba cítil, že jsem nějakým způsobem ohrožen, tak bych třeba ten prostředek dopravy, kdyby tam byl někde přístupný, tak by ho vyhledal, protože tam minimálně ten řidič tam je a ten může třeba volat ze svého mobilního telefonu nebo ze svého spojovacího zařízení třeba metru, může volat policii, může nějakým způsobem tu situaci monitorovat, řešit. Takže spíš bych si říkal, že to je nějaká malá domů, tam, že byly tam dozimetrické akce, které byly o úplatcích, no tak tohle to se vypere prostě nějakou fakturou, která bude vypadat hrozně hezky. Jinak okopírovali to z Británie, kde to nejen civění, ale to takové to zneužívání dětí, to znásilňování dětí a tak dále je velmi rozšířené, to znamená, je na tom, odkud to kopírovali, tak na tom je jasně vidět, jaký to má smysl, je to nula, naprostá nula, je to směšný. Akorát to stojí prachy. Ano, který se lejou do neziskovek. Tak. Přesně tak, jo, dopravní podnik bude mít za sebe něco větší ztrátu, to je jednoduché. Jasně, dobře. Pojďme se teď podívat, pane Skalický, do Spojených států amerických, protože 5. listopadu jsou tam prezidentské volby. Proti sobě stojí Kamala Harrisová a Donald Trump a
Tady u toho tématu máme takovou smutnou paralelu se Slovenskem, kdy na Donalda Trumpa byl tedy spáchán atentát, stejně tak, jako byl spáchán na Roberta Fica. Opět nám to ukazuje, že ta bezpečnostní situace se zhoršuje i zejména na té politické scéně. Co se dá očekávat teďkon vlastně, jak se budou blížit, nebo bude blížit ten termín těch voleb, co se dá v tomhle ohledu očekávat, protože podle těch předchozích let, tak vždycky ta situace potom dále gradovala. Já se domnívám, že ten globální organizovaný zločin to nenechá ještě jen tak. To znamená, že dojde k nějakým pokusům kriminalizovat Donalda Trumpa do termínu prezidentských voleb za nejrůznější smyšlená obvinění. Potom předpokládám, že dojde alespoň ještě k jednomu pokusu o jeho zavraždění. A potom pochopitelně bude plně využit ten potenciál těch korespondenčních voleb k tomu, aby ty volby dopadly tak, jak si ten globálně organizovaný zločin přeje. Co se týče Donalda Trumpa, je to člověk, kterého známe, který samozřejmě má svoje mouchy a jediná jeho jaksi nevýhoda, která je v očích toho globálně organizovaného zločinu, je to, že to není chloutka. Co se týče paní Harrisové, tak to je, jak si, když jsi někdo se sledoval její projevy, tak je mimořádně hloupá osůbka, ale ona si to neuvědomuje, jak je hloupá, to znamená, tam hrozí reálné riziko, že jako loutka vypadne z role a bude si dělat chtít svoji politiku a nevím potom, jak se s tím ty loutkovoděči vyrovnají a jak to budou řešit a co s tím budou dělat. Protože pochopitelně, jak si je očekávána nebo je víceméně předepsána naprostá poslušnost té vybrané loutky vůči těm loutkovodičům. Takže říkám, očekávám pokus o jeho skandalizaci, pokus o nějakého odsouzení, po případě další pokus o zavraždění a očekávám samozřejmě útok na tu poctivost těch voleb. A uvidíme, jak to dopadne. Samozřejmě v našem existenčním zájmu je, aby Donald Trump se ujal funkce prezidenta Spojených států, protože to výrazně zvýší naše šance na přežití. A když o tom hovoříte, tak zase v otázce bezpečnosti zlepšilo by to tu situaci celkově, nejenom u nás, ale třeba v celé Evropské unii, nebo výrazně No, změnilo? takhle. Možná asi nezlepšilo, ale asi by se přestala zhoršovat, protože Donald Trump by řešil problémy, které jsou ve Spojených státech a brzdil by ty vztahy toho globálně organizovaného zločinu o zasahování do celého světa. Zejména se tedy jedná o konflikt v Gaze, jedná se o konflikt na Ukrajině, a jedná se víceméně o ty šílenosti, které nějakým způsobem máme tady. Vy jste včera měl vynikající pořad s panem Kobzou, tak to je třeba ta realizace toho oteplovačského náboženství. Je obecně známo, že Donald Trump jak si tomu nepřeje a celkem má v hlavě víceméně jasno, že to je podvod. Zatímco třeba současný prezident Biden, tak to je osůbka, která není schopná podle našich norem řídit ani moped, nicméně samozřejmě řídí Spojené státy v uvozovkách, neřídí, je to loutka, že jo. A Harrisová je v tomto případě ještě horší, to znamená, ta skutečně je tak hloupá, že tomu oteplovačskému náboženství věří a dále by se společně s tou eurochuntou, tou Evropskou komisí, by se utahovaly šrouby a urychloval by se ten proces toho zničení naší společnosti proces toho oteplovačského, s pomocí toho oteplovačského náboženství. Donald Trump sliboval v jednom, asi před půl rokem, v jednom z rozhovorů, že by byl ochoten nebo schopen
ukončit konflikt na Ukrajině během 24 hodin. Když se ho na tom ptali v duelu, který vysílala CNN, kde byl s Bidenem, tak se ho tam i ptali na dotaz, zdali by nechal, nebo zdali by byl pro takto rychlé ukončení toho konfliktu i za cenu toho, že si Rusko ponechá ta, cituji, zabraná území. A on tam řekl, že s tímto on nesouhlasí. Mě nějak jako nenapadá, ale jaká by tu byla jiná možnost, nebo jak by se mu podařilo třeba přesvědčit Ruskou federaci na jiné alternativě? Já jsem přesvědčen z toho, co se na té Ukrajině děje, ať to bylo rok 2004 nebo 2014, tak ta válka je víceméně právě udržovaná k tomu, aby byla Evropa odříznuta od primárních surovin a energetických zdrojů a potom, aby došlo k oslabení Ruska. Konec konců, každý z posluchačů si může pustit záznam přednášky George Friedmana ze Stratfordu, který je ať už z Chicago nebo z naší vysoké školy CEVRO, kde víceméně tato problematika je široce rozebírána a je tam jako největší riziko pro Spojené státy. Je tam jasně uvedeno, že spojení ruských zdrojů a německé invence je pro Spojené státy nebezpečné a že to nepřipustí. Takže tam skutečně jde o jiné věci, než o ta území. Já samozřejmě nevím, jak by se to řešilo s těmi územími, ale ta válka na Ukrajině není o území. Ta válka na Ukrajině je o to, že Rusko si vynucuje dodržení slibu nerozšiřování NATO, který byl Rusku nějakým způsobem dán a dá se to dohledat i v materiálech NATO třeba. A jde o čas, který mají rakety doletu do Moskvy, to znamená, Rusko potřebuje, aby Ukrajina byla víceméně nezávislá a neutrální. Je to stejný případ, jako jsme měli v roce 1961 s Kubou, kdy prezident Kennedy v žádném případě nepřipustil, aby na Kubě byly rozmístěny sovětské jaderné rakety, právě s ohledem na ten čas toho doletu. Takže jedná se o bezpečnostní záležitosti Ruska. Nemyslím si, že jde o území a je otázka, jak při těch jednáních ta území dopadnou. Já se nedomnívám, že asi může dopadnout nějak Krym, ale dokázal bych si představit třeba, ten Donbas by třeba musel být samostatný stát, že by nemohl být součástí Ruska. To všechno se jaksi dá tou silou Spojených států prosadit a nějakým způsobem asi dohadovat. Říkám, nevím, nemůžu, nejsem ani politolog, abych tohle předvídal, ale primárně i z těch iniciativ, které Rusko mírové mělo v tom roce 2021, v tom prosinci, ta iniciativa Ministerstva zahraničních věcí Ruska, která Americe navrhovala právě to mírové řešení, tu dohodu, tak to je o tom především zachovat tu Ukrajinu neutrální. To znamená, nemyslím si, že primárně jde o území, ale primárně jde o neutralitu Ukrajiny, která víceméně, to nerozšiřování na to je víceméně asi prostě historický problém, ke kterému došlo v rámci toho posovětského prostoru a těch slibů, které byly Rusku nebo Sovětskému svazu tenkrát ještě dávány v rámci ukončení studené války. Spolkovou německou vládu teďkon v podstatě rozkližuje nebo rozděluje jedno zásadní téma a tím je umístění raket, amerických raket toho středně dlouhého doletu, jestli to tak říkám správně, které mají být v Německu umístěny od roku nebo v roce 2026. Tyto rakety by z německého území měly dolétnout nebo měly schopnost dolétnout až na území Ruské federace a má se jednat o tedy jaderné bomby. A jak říkám, je
i v rozkol ohledně toho právě v německé spolkové vládě. Nicméně, alespoň podle toho, co se opět lze dočíst nebo dozvědět z mainstreamu, tak ta dohoda padla na summitu ve Washingtonu začátkem léta a je závazná, takže ty rakety se do Německa umisťovat budou. Zvýší tohleto bezpečnostní riziko nejenom Německa, ale i nás, jakožto sousedící země? Takhle, země, která dbá o bezpečnost svých občanů na svém území, neumisťuje zásadně útočné bojové prostředky. Protože umístím-li na svém území útočný bojový prostředek, notabene ještě cizího státu, tak pochopitelně na sebe přivolávám příslušnou odvetu. Situace je taková, že na území Spolkové republiky Německa v současné době je nějaký počet jaderných bomb B-61. Celkem na území Evropy jich má být 200, ale ty jsou rozděleny mezi Německo, Itálii, Holandsko a Belgii. A my nevíme, nebo Američani tajejí prostě, kolik těch bomb je kde, ale je to 200 bomb, které jsou zhruba 22x silnější než ta hirošimská. Wow. Takže to tady je, samozřejmě Rusové to pravděpodobně bedlivě sledují a ty úložiště těch bomb by pravděpodobně byly prvním terčem v případě konfliktu. To, že by asi Rusové neřešili přesnost zásahu a řešili to jaderným útokem, to si asi každý může domyslet. Takže jestliže na území Spolkové republiky Německa přibudou další útočné prostředky, které by mohly urazit Ruskou federaci, zvýší se riziko pro obyvatele těch přilehlých měst a obcí. Samozřejmě, že v případě, že dojde k nějaké termojaderné výměně mezi Ruskou federací a těmi okupačními silami armády Spojených států, které v Německu jsou, tak my jsme na frontě víceméně přes nás to poletí, že? Takže my samozřejmě můžeme být ohroženi sice nepřímo, ale to ohrožení tady bude, ať už by třeba došlo k nějakému sestřelu takového prostředku nebo nějakým způsobem nějaké aktivaci nějakých jaksi protiraketových systémů. Takže pochopitelně my z toho taky nemáme mít radost a bylo by potřeba nějakým způsobem, pokud možno si dohodnout s Ruskou federací, že nebudou mít ani oni, ani ty Američani v těch okupačních silách tyhle ty prostředky vůbec, protože budeme tím pádem o to bezpečnější. Otázka, jestli je na to politická vůle, ať z jedné nebo z druhé strany, ale každopádně prostě neradujme se z žádného prostředku útočného, který je kdekoliv umístěn a ať to budou třeba letadla F-35, když ty asi už nedostaneme, že jo, to čertví, co bude za 12 let nebo za kolik, tak ani to není samozřejmě, jak si nezvyšuje to bezpečnost, ale snižuje to bezpečnost, vlastně to prostě cíl. Je to upozornění prostě tady jsem, tady se do mě tref. Jo. Ve chvíli, kdy tady bude civilní obyvatelstvo a prostě nebude tady žádný útoční prostředek, tak nebude důvodcem jako jakkoliv cílit. Jo. O tom to je prostě ve chvíli, kdy někde nějaké ohrožení, tak někdo se bude snažit to ohrožení eliminovat. A samozřejmě tam nějaký prostředek pošle. Když tam nebude nic, tak pochopitelně nebude co eliminovat a ty lidi tam budou nějakým způsobem bezpečnější. Ale jako samozřejmě nedělejme si naděje ve chvíli, kdyby došlo ke konfrontaci mezi Ruskou federací a NATO, tak nepřežijeme stejně nikdo, takže jako si to bude o 10 minut dřív nebo o 10 minut později. Pane Skalický, poslední dotaz tady k tomuhle z tomu přímo tématu. Jaký je váš názor na to, existuje reálná možnost, že by v případě toho znovu zvolení Donalda Trumpa došlo spíše k odlivu těch zbraní, nebo ta situace bude neměna a ty zbraně se tady budou spíš dále a dále, řekněme,
sem navážet, tak když to tak, protože ono to Takhle, vždycky tak my je. jsme zažili politické změny ve Spojených státech už jednou, jestli pamatujete událost kolem takzvaného radaru v Brdech, což Ano. víceméně byl úmysl udělat z Prahy cíl pro případný konflikt. A byla to vůle Američanů, kteří řekli, my tam dávat nebudeme, my prostě budeme šetřit a my tuto diverzifikaci cílů jaksi nebereme. To znamená, změna politiky ve Spojených státech může znamenat i změnu tohoto postoje a může znamenat nějakým způsobem takový ten rozumnější, mírovější přístup a jaksi další neeskalaci těch vztahů, které už jsou tak špatné. Tady jde o to, že samozřejmě může dojít jak teda k úmyslnému rozpoutání toho konfliktu, tak prostě může vzniknout nějaká chyba někde. A to nejde nikdy vyloučit. Jo? To znamená, může někdo něco vyhodnotit jako agresi a může na to odpovědět a ten konflikt se prostě může rozpoutat z toho prostě napětí, které tady je, do nezadržitelné podoby. Jo? Takže čím méně toho tady bude, tím lépe. Samozřejmě jaderné ozbrojení by bylo úplně optimální, toho na to nikdo nepřistoupí, na to navíc těch jaderných mocností už je teďka moc. Ale pochopitelně třeba vymístit jaderné zbraně z Evropy by bylo optimální, ale jak říkám, v Evropě je 200 pump B-61, které jsou každý 22krát silnější než Hiroshima, to znamená, ono to zní, stačí na zničení velké části Evropy, stačí to, kdyby to doletělo do Ruské federace, tak to stačí na zničení všech větších ruských měst. Rusové samozřejmě odpovědí, to znamená, těch 200 B-61, si domnívám, že se o naše životy je schopný postarat, samozřejmě ve spolupráci s tím ruským protějškem. Dobře. Vy jste zmiňoval i tu energetickou infrastrukturu, samozřejmě zájem Američanů dlouhodobě, desítky let, byl enormní v tom, aby Evropa byla odtržena od levných ruských surovin. Německo konec konců díky právě těm levným surovinám přímo z Ruska tak velice, velice silně ekonomicky z toho profitovalo. A nejenom Německo, potažmo i Česká republika a další státy. Nyní mainstream šíří zprávy, že ten za těmi útoky na Nord Stream tak stojí Ukrajinci. Další zprávy mediální hovoří o tom, že se na útoku na Nord Stream měli politicky podílet i polský prezident Duda a ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský. Nicméně v našem mainstreamu ne, ale v tom německém mainstreamu tak jsou u některých článků i takové kritické pasáže, které tvrdí, že ta plachetnice Andromeda, ze které tedy měli ti údajní ukrajinští pachatelé vlastně spáchat ten útok na ty plynovody, tak, že prostě technicky to bylo celý tak, jak je to podáváno, neproveditelný. Co si o tom myslíte vy? Informace o agresi proti plynovodům, to je agresi proti Německu, zveřejnil novinář Seymour Hersh. Domnívám se, že ta jeho informace byla vypovídající a co se týče novináře Hersche, tak za ním je neuvěřitelná práce a je to člověk, který nezveřejňoval kachny. Ať už šlo o válku ve Vietnamu, ať šlo o dalšího informace, který nějakým způsobem lidem předkládal. Takže já se přikláním k tomu, že Hersch řekl pravdu. Proč vznikla tato jaksi verze? Opět tam vidím práci zpravodajských služeb a je určitý problém samozřejmě přiznat, že Spojené státy zahájily nebo provedly válečnou akci proti
členské země NATO proti Spolkové republice Německo Ano. A vážně ohrozují její ekonomické zájmy. To znamená, že je potřeba najít viníka. Viník se našel teď. Ani německá vláda, ani spolkové služby nejsou jaksi nezávislé. Jsou to služby a je to vláda jaksi okupovaného území. To znamená plní pokyny. A našel se tím pádem viník v podobě toho chudáka Ukrajince, který pravděpodobně bude mrtvý, proto se hledá, že jo, protože jestliže někde zahynul, mohl zahynout ve válce, mohl nějakým způsobem třeba zabit a nějaký pokyn nebo něco podobného, se domnívám se, že se najde ten člověk tím pádem. A tak samozřejmě se to vyšumí a to, že to byla agrese nějakých pomatenců a jestli o tom věděl nebo nevěděl Zelenský a věděl nebo nevěděl Duda, o tom se může stokrát diskutovat. Zelenský víceméně je to diktátor, mandát mu vypršel, nedomnívám se, že ho někdo na Ukrajině někdy zvolí, takže myslím, že je mrtvý politicky. Není vyloučeno, že bude mrtvý fyzicky, že ho někdo zabije. Co se týče Dudy, tak tomu za chvilku vyprší mandát a bude mrtvý politicky, to znamená, tyto lidičky jsou spotřebním materiálem, to znamená, že bych řekl, že nějakým způsobem je snaha celý skandál takhle spláchnout, jo, a zajistit, aby se už nikdo neptal, proč Spojené státy zaútočily na svého spojence. Tak, jak napsal pan Heš. Novináře Herše samozřejmě znám, děkuji, že jste ho tady zmínil. Ještě k tomu Nord Streamu, tak mám na vás jeden dotaz a ten se právě týká těch vlastnických struktur. Tak, protože správně jste to pojmenoval, že to byl zejména útok na Německo, ale v tom vlastníci toho Nord Streamu, tak já vím, že tam byli minimálně ještě Švýcaři, samozřejmě i Ruská federace a těch vlastníků tam bylo víc. A o těch vlastnících jako takových se ale nemluví. A mně nějak nejde do hlavy, že ti vlastníci takovýhleho multimiliardového projektu v podstatě zůstávají před veřejností ukryti, protože tak jako každý obrovský projekt, přeci i tento projekt musí být pojištěn na neuvěřitelné částky. Jestli mi rozumíte. No, já se domnívám, že co se týče Ruské federace, tak to je samozřejmě umlčována, nebo respektive tam se nedozvíme víceméně z jejich postojů nic. A co se týče ať už Němců, Švýcarů nebo bank, které nějakým způsobem to hlavně šlo o financující banky, tak ty jsou motivovány, aby drželi ústa a krok. Jo, a jaká největší škoda, která samozřejmě vznikla, není na tom fyzicky na tom majetku, navíc ten majetek existuje a když bude politická vůle, tak za 2 měsíce ten plynovod může být opraven, ale tam jde o to, že do Německa neteče ten plyn za ty peníze, který měl téct. A o to jde, o to samozřejmě šlo primárně, aby Německo ten plyn mělo za jiné peníze, popřípadě ho nemělo vůbec. Je to program na deindustrializaci Německa. A k té deindustrializaci Německa samozřejmě dochází, lavinově dochází. I německá mainstreamová média právě uvádějí zprávy, a to docela dost pravidelně, jak se velké a střední, a teď i dokonce i malé poslední dobou firmy stěhují právě do oblastí nebo do zemí, kde ty energie mají levnější a můžou tam provozovat svoji podnikatelskou činnost. Zajímavé je, že většina odchází právě do Spojených států amerických, takže Američani tímto v uvozovkách zabili dvě mouchy jednou
ranou. Ale oni se tím netajili, že tohle, co chtějí docílit, oni dokonce pro tyto nově příchozí firmy dělají jakési daňové úlevy, aby je tam nalákali, to znamená, je to řízený proces, jo? Je to řízený proces, víceméně ta západní civilizace je určena ke zlikvidování, ale ten americký segment té západní civilizace musí zaniknout až potom evropsky. Takhle bych to viděl, jo? Že víceméně v tom likvidačním procesu bude dána přednost Evropě, aby to šlo do háje v Evropě dřív a potom teprve v těch Spojených státech. Mm-hmm. Dobře. Pane Skalický, nám hodinka našeho podvídání utekla jako voda. Dáme si teďkon 15-minutovou hudební přestávku, po ní dáme prostor našim posluchačům na telefonu 734 807 379 a já se vás ještě po přestávce zeptám na dva dotazy, nebo minimálně na jeden dotaz, a ten se týká právě strašení novou pandemií, protože i v tom já vidím obrovské bezpečnostní riziko pro občany. Takže za 15 minut se budu těšit na slyšenou a prosím, neodpojujte se mi od Skypeu. Ne, zůstanu připojen a děkuji vám. Taky. Vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. A já opět vítám dnes ve vysílání pana Jana Skalického. Pane Skalický, ještě jednou pěkný dobrý večer. Dobrý večer vám, posluchačům. Tak, vážení a milí posluchači, nyní je samozřejmě čas vysílací vyhrazen i vám a vašim telefonním dotazům. Takže můžete psát a volat na telefonní číslo 734 807 379. No a než se dostanu k dotazu posluchačů, tak navážu na konec prvního vysílání, kde jsem avizoval ještě jeden můj dotaz nebo jedno téma. Pane Skalický, opět se nám tady šíří z politických a mediálních kruhů strašení novou pandemií. Ať už jsou to informace týkající se takzvané ptačí chřipky v mléce v USA, ať už jsou to kroky Karla Lauterbacha, německého ministra zdravotnictví, který natvrdo říká, že v zimě bude další obrovská vlna pandemie a kupuje, nebo on ne, ale Německo kupuje 15 milionů covidových vakcín. Máme tady další a další ukazatele, které nasvědčují tomu, a já jsem o tom tak na 90% přesvědčen, že v říjnu budeme opět překvapeni, že nám tu novou pandemii vyvolají. Existuje nebo byla zveřejněna jedna velice zajímavá studie, kromě teda těch odtajněných, odčerněných dokumentů Robert Koch institutu, které mimochodem hovořily o plánu zřídit internační tábory pro neposlušné lidi a podle čínského vzoru, to je tam přímo takto uvedeno, a další tedy podrobnosti. Ale ta studie hovoří ještě o jedné věci, že úplně zbytečně zemřelo přes 30 milionů lidí v době té pandemie, a to ne kvůli tomu viru jako takovému, ale kvůli těm opatřením a omezením, které vlády vydávaly. Proto já považuji tu poslední takzvanou pandemii covidovou za obrovské bezpečnostní riziko i pro naše občany. A moje otázka je velice jednoduchá. V případě, že bude vyhlášena opět v říjnu další pandemie, jak se k tomu mají občané nyní postavit? Upřímně řečeno, v současné době nevím, co bude použito jako příčina, nebo jako co bude předloženo lidem jako příčina té pandemie. Ten covid, s tím už se ta populace nějakým způsobem seznámila a moc škody nenadělá, to by muselo dojít k nějaké výrazné modifikaci toho viru, aby zase začal nějakým způsobem
škodit. Otázka, jestli Svobodné rádio by neskontaktovalo paní doktorku Pekovou, která o tom samozřejmě ví velmi mnoho, a aby tohle nějakým způsobem byla schopná kvantifikovat ta rizika. Co se týče té ptačí chřipky, tak tam jsem samozřejmě musel dojít ze Spojených států. Tam pravděpodobně došlo k nějaké manipulaci s tím virem, že nebo otázka samozřejmě, jestli je pravda, že v tom léce je nebo není a jestli se může šířit tím lékem. A co se týče těch opičích neštovic, no tak tam, že to je ten známý Gatesův výrok, že opičí neštovice se šíří především pohlavním stykem a proto je nejdřív nutný náčkovat děti, že jo? Ano. To si asi každý veme. Pak máme ještě další pandemii, to já jak se jmenuje ta nemoc, to je ta, proti který není zatím žádný lék a žádné očkování a roznáší komáři, nevím, bylo to asi je to 14 dní, co toho se proběhlo. Takže já upřímně řečeno nevím, co si kdo jako veme jako důvod. Já jsem svýho času se na vlnách Svobodného rádia dosti zmínil, když jsem říkal, že se nestotožil s názorem paní doktorky Pekové, že se jedná o umělý virus u COVID-19 a pak jsem se musel omluvit, že protože evidentně ten vývoj, jak si dal za pravdu paní doktorce Pekové, která od začátku říkala, že v tom vidí umělý původ. Takže jako nevím, samozřejmě je nutný nějakým způsobem, aby občané dali najevo jaksi nějaké svobodné myšlení a svobodnou vůli. Pochopitelně, jestli skutečně přijde nějaká nemoc, tak je potřeba se chovat tak, aby ta nemoc nebyla úspěšná a nezabíjela ty lidi. Tam u toho COVID-19 byl asi největší problém, že ty lidi důsledně nebyly léčeni. To znamená, klasické léky, které se u virových infekcí podávají, ať už to byl ten hydrochlorochin, který známe z minulosti jako chinaskorbin nebo vicedrín, kdy se to vyráběla z pofa, že dávalo se to na chřipku, nebo ten Beranův doporučený isoprinosin, inosin pranobek se to jmenuje, že u nás tady obchodně, a nebo samozřejmě ty Australáci, co přišli na to, že funguje velice hezky ivermektin, tak nic z toho samozřejmě se těm nemocným nedostalo. Těm nemocným se dostalo jaksi řízené ventilace, která jim zničila zbytek plic, co měli a umírali. To znamená, já samozřejmě nikdo to zatím ještě nevyhodnotil, kolik lidí zemřelo na covid a kolik lidí zemřelo na léčbu covidu nebo na neléčbu covidu. A prostě samozřejmě buďme připraveni, že jaksi farmaceutické společnosti, které jsou vlastněny tím globálním organizovaným zločinem. Protože samozřejmě nelze si říkat, že Pfizer za to může, protože Pfizer je prostě firma a tam jsou konkrétní fyzické osoby vlastníci. Že jo? Tak nevíme, s čím přijdou, nevíme, co na nás vymyslí, nevíme samozřejmě, co poručí těm loutkám, které si hrají na prezidenty, premiéry a ministry, já nevím, co všecko, že? Protože to jsou loutky, které vykonávají ty pokyny, tak opravdu nevíme a tam je potřeba se chovat. Rozumě, jestliže přijde nemoc, tak pochopitelně dělat všecko pro to, aby nemoc jaksi nesklízela jaksi smrt obyvatelstva, ale na druhou stranu je potřeba prostě, aby obyvatelstvo bylo natolik sebevědomé, aby dokázalo nepodlehnout lžím, nepodlehnout podvodům a vykázat prostě ty vládnoucí garnitury do patřičných míst a hlavně nepřipustit další pokus na lidech, to znamená, aby někdo zase v úvozovkách nevyvinul v úvozovkách vakcínu a neudělal pokus na lidech. To je asi to nejklíčovější, že prostě musí procházet léky i případné třeba očkovací látky, kež by byly teda skutečné očkovací látky, tak musí procházet řádným procesem ověření, testování a v případě, že neprojdou, tak to těm lidem musí být jasně řečeno a musí mít jasně řečena rizika a ne, aby docházelo k tomu, s čemu docházelo, že prostě mladí muži mají myokarditidu. Máme v celé Evropě, nebo na celém západě máme pokles porodnosti, nikdo neví, co to je. Další lékaři hovoří o onkologických onemocněních, které v životě neviděli, nikdo neví, proč to je. Jo, takže spousta lidí kolem mě prodělala mozkovou příhodu, byli mladší než já, nikdo neví, proč to je, že jo? A nikdo neskoumá hlavně, proč to je. To znamená, tady je potřeba nějakým způsobem
prostě se k tomu postavit realisticky, ale hlavně nenechat tomu globálnímu organizovanému zločinu jaksi pole působnosti znovu, tak jako to bylo u toho Covenu. Dobře. Děkuji vám moc krát za vyčerpávající odpověď a pojďme se pustit teď do dotazů posluchačů. Máme tady první dotaz. Zdravý věrný posluchač Sehnal. Můj dotaz zní. Pane inženýre, byl jste čistě členem DOL, tento projekt velmi prosazoval Miloš Zeman. Jak se nyní fakticky DOL dále rozvíjí? Děkuji, hodně štěstí, panu Kapalovi. Nejsem členem DOL, je to můj jmenovec. To ano. Znamená, je potřeba se obrátit na mého jmenovce Jana Skalického, který působil na ředitelství vodních cest, nyní je zastupitelem, tuším, že v Děčíně, myslím, že kandiduje do Senátu, najdete ho na Facebooku a tam je potřeba mu položit otázku. Jestli vás zajímá můj názor na DOL, tak já se domnívám, že DOL jako dopravní cesta asi smysl nemá, protože došlo k deindustrializaci Evropy, to znamená to zboží, které bychom vyráběli a vozili, tak to nevyrábíme a nevozíme a tím pádem prostě ta vodní cesta by byla asi prázdná. Nicméně DOL by byl důležitý v té katastrofě, která na nás přišla s tou jaksi fingovanou klimatickou změnou, kdy došlo ke zničení lesů, došlo k narušení vodního hospodářství a my potřebujeme nějakým způsobem ukládat vodu, protože naše lesy prostě, které fungovaly jako houba, tu vodu ukládaly, už moc nejsou. To znamená, potřebovali bychom nějaké jaksi zadržení vody v krajině, což by ten kanál nějakým způsobem zajišťoval. A další věc, protože ten kanál DOL má poměrně značné převýšení na své cestě, tak by mohl tvořit víceméně jaksi přečerpávací elektrárnu jako takový. To znamená, bylo by možné v něm akumulovat elektrickou energii, že by v době nadbytku se voda čerpala do vyšších jezer nebo do vyšších nádrží a naopak v době nedostatku energie, třeba v noci, když nesvítí slunce nebo je bezvětří a samozřejmě ty uhelné elektrárny jsou ničeny a likvidovány, tak by naopak ta voda se vypouštěla a nějakým způsobem by vyráběla tu energii, by vzala tu energii do té sítě. A protože ten kanál by byl poměrně dlouhý a nechal by se na té cestě by se nechaly naprojektovat poměrně velké vodní plochy, tak by došlo nejen k té zadržení té vody v té krajině, ale právě i k tomu energetickému využití té vody. Samozřejmě tam je potřeba počítat s nějakými spory s těmi pseudoochránci přírody, kteří by třeba měli námitky proti kolísání hladin těch jezer a tak dále, ale tam ty jezera se dělaly vyslovně pro to energetické využití, tak by asi moc, nebo bylo by možná nějakým způsobem jim ty ústa zavřít nebo něco podobného. Takže můj názor na DOL je, že jako doprava ne, ale jako zadržení vody v krajině určitě ano a jako energetický rezervoár určitě ano. Dobře, děkuji vám za odpověď a jdeme na další dotaz. Krásný večer, pane Skalický. V Brazílii vzrostly od nástupu prezidenta Luly více než 75% požárů. Vidíte zatím klimakrizi a nebo politiku? Děkuji, Jana Šemberová. Také klimakrize nebo politika. Já se domnívám, že klimakrize žádná není. Je samozřejmě na naší planetě, co vznikla, co prostě při velkém třesku vznikla, neustále probíhají klimatické změny, které jsou dány přírodními silami. To, že se jako nějakým způsobem vytvořilo dogma, že člověk může za nějaké změny, tak to považuji za podvod. Jo, konec konců včera se k tomu vyjasoval pan Kobza, který je přírodovědec, co znamená, já mu nebudu fušovat do chemesla, protože on to umí lít, ale rozhodně v tom jako nevidím, že by člověk něco způsobil. Je možný, že nějaká část zeměkoule vyschne, je možný, že nějaká část zeměkoule naopak se více zavodní, nebo že tam bude více teplo, méně teplo. A to je samozřejmě potřeba tyto jevy na země kouli zkoumat. Je to pro nás velmi důležité, ale bohužel to
oteplovačské náboženství, kde se vyžadují ty nesmyslné rituály jako biopaliva, elektromobilita a tak dále. To jsou rituály, které víceméně většinou generují do té atmosféry více kyslíku uhličitého, než kdyby se nedělali. Tak to je náboženský rituál. To není velice drahý, velice zničující pro nás, likvidační, ale je to postavené skutečně na tom náboženství, co znamená na tom hříchu, na tom božím trestu, že ta planetka se bude jako zlobit a na tom pokání, to znamená, že se budete mít ve studený vodě a bude vám zima a budete v hladu a bídě a budete jíst ty brouky, který pochopitelně před sebou nikdo nevykuchá, takže budete jíst s těma jako výkalama, který jsou v nich a tak dále. Takže to je to pokání a pak vám bude jako odpuštěno a ta země se třeba ufladí, jo, nebo vašim předkům. No to je prostě, je to klasická náboženská představa a pochopitelně problém je v tom, že přijde do věci, který to umí, mají pravdu, nejdřív dochází ke nějaké klimatické změně, pak dochází jako důsledek teda ke změně té hladiny toho oxidu uhličitého v atmosféře. A rozhodně teda, jestliže někdo zvyšuje počet požárů v Brazílii, tak je možné, buď je to přírodní proces, ale to by bylo potřeba se podívat třeba na množství srážek, které tam jsou, anebo je to úmysl, že někdo nějakým způsobem jak si vyvolává dojem té globální klimatické změny. My jsme toho svědky v České republice, kdy tady svého času byl místní Bursík ministrem životního prostředí, byl interpelován na řešení kůrovce. Poslanci, který ho interpeloval, je to ve stenozáznamech, odvětil, že kůrovec je jeho přítel a že nemá důvod proti němu zasahovat. Takže jsme ztratili pod záminkou té kůrovcové kalamity množství lesů v Krkonoších, v Jizerských horách, na Vysočině, v jižních Čechách. A pochopitelně se to teď obráží, protože i moje maminka, která byla roční 1920, věděla, že les přitahuje vodu. Nějaký pan docent Jan Pokorný z třeboňského ENKY to uvedl na vědeckou úroveň, dělal o tom řadu vědeckých prací a řadu přednášek. Je možný na internetu najít jeho práci jako význam lesa ve vztahu k prostředí. No a pochopitelně teď v důsledku toho dochází k regionální klimatické změně v těch oblastech, které jsou postiženy tím odlesněním. A já bych celkem vsadil boty za to, že to bude prezentováno jako globální změna, že jako to oteplovačské náboženství, jako že se tam bude dokazovat, že skutečně se něco otepluje. Ale bude to skutečně daný tím, že prostě v té dané oblasti zmizelo nějaké procento těch lesních porostů, které byly vyspělé, byly jako staré, to znamená nějakým způsobem dokázal ten les tou vodou hospodařit a dokázal nějakým způsobem zadržovat ty deště a regulovat ty vodní toky. Takže já si myslím, že skutečně tom, že je to oteplovačský podvod s tím, že samozřejmě klimatické změny na Zemi probíhají, ale jsou nezávislé na člověku. Člověk by nesmírně nutně potřeboval, aby byl nějaký výzkum v té oblasti jako jiný než ten náboženský, to znamená, aby byl skutečný výzkum, protože já vím, že včera u vás říkal pan Kobza, kolik bylo do Pledových, je to přes 50 do Pledových. Ano. A ty současné představy o zalednění a tom posle, potom o tom odtávání jsou nějaké vědecké představy. Nicméně my máme takovou situaci, že třeba ze starých cestopisů z 19. století víme, že domorodci někde na Sibiři krmili psy mamutím masem, které vykopali na nějakých pláních. A to samozřejmě by každého vědce mělo zarazit, protože kdyby fungovaly ty představy o tom zaledňování a postupném odtávání, tak by to maso samozřejmě tam nebylo. A ve chvíli, kdy v Ruské federaci se dělala pitva nalezeného mamuta, který byl prakticky nedotčený a měl v žaludku zelenou trávu, a víme z těch cestopisů o tom, že ti sibirští domorodci svá psí přes přežení krmili mamutím masem, které bylo nedotčené a akorát zmrzlé, tak nám musí dojít, že na té Sibiři došlo před 10-20 tisíci lety k něčemu, co si neumíme vůbec vysvětlit, protože jeden den se mamut pás a druhý den byl v ledničce. Protože pochopitelně, kdyby to trvalo podle těch našich představ postupně se ochlazovalo, tak by samozřejmě to maso tam nezůstalo.
s tím mamutem, s tou trávou v žaludku. Takže během hodin nejvýšších dní došlo k tomu, že prostě z pasoucího mamuta se stala ta konzerva, kterou tam za 20 000 let někdo našel. A kam neumíme to vysvětlit, a samozřejmě bychom si to měli umět vysvětlit, protože to se nám může stát taky. Byť ta pravděpodobnost třeba není velká, je to dlouhá časová osa, je to bych na dlouhou trať, ale samozřejmě, protože ta doba mezilidová podle těch pravidel, které třeba říká pan Kobza, jak pomalu končí, tak bychom tohle měli znát. A to pochopitelně, ten reálný výzkum toho klimatu pochopitelně je zabarven těmi politickými nátlakovými aktivisty do toho teplovistého náboženství, a tohle ty všechny znalosti nám chybí a může se to lidstvo umístit. Dobře. Když už jste zmínil, pane Skalický, Ruskou federaci, tak máme tady další dotaz, který zajímá i mě. Ahoj Zdeňku. Hezký den panu Skalickému, díky za vyčerpávající pořad. Mám dotaz. Co lze vidět za tím, že Putin nabídl azyl uprchlíkům před západním liberalismem? J.M. Prostějov. Ruská federace obecně trpí nedostatkem obyvatelstva. Má 8 obyvatel na kilometr čtverečních, Kanada má teda ještě méně, ale těch 8 obyvatel na kilometr čtverečních, to je pod limitem, kdy ta země se dá účinně nějakým způsobem obhospodařovat, bránit a něco všecko. To znamená, Ruská federace asi přivítá každého, kdo je schopen nebo ochoten žít ruským způsobem života a rozšířit ty řady pracujících Rusů. Další věc samozřejmě je to, že ten, kdo bude utíkat před tím takzvaným liberalismem, což je, já bych řekl, že to je forma totality, tak bude pro Ruskou federaci zajímavý. Pochopitelně bude si přinášet nějaké svoje znalosti, nějaké svoje dovednosti, to znamená, může to Rusko obohatit. Je to, bych řekl, výhodný biznis pro Rusko i pro toho uprchlíka. Samozřejmě Rusko nebude zvědavé na důchodce nebo na ty, kteří tomu Rusku nebudou moc nic dát, protože to Rusko není natolik bohaté, aby nějakým způsobem se stalo krmelcem světa, ale říkám, bude tam v tomto případě o obchod, prostě ty nám něco dej, ty udělej, co umíš, a my ti tady necháme nějakým způsobem žít, ale samozřejmě ten ruský způsob života je odlišný od našeho způsobu života a asi by se nám tam mnohým nelíbilo. To znamená, spíš bych preferoval, kdybychom si udrželi jaksi naši vlast a nějakým způsobem mohli fungovat dál tady. Dobře. Pojďme na další dotaz. Kolik podle vás stál, pánové, celkově Evropu útok na Nord Stream? Jan Švihálek. Nedokážu to kvantifikovat, ale bude to v bilionech eur. Dobře. Já to taky nedokážu vůbec ani odhadnout, ani k tomu nemám informace, takže k tomu taky nemůžu. Ne, tam jde o to, že samozřejmě toho plynu je nedostatek a ten plyn víceméně se z Ruska odváží z přístavu Sabeta a Prigorodnoje, kde jsou Američany vytvořené nebo vybudované skapalňovací kapacity, a ten se skapalní s obrovskými energetickými náklady, veze se lodí samozřejmě do přístavu, kde se zpátky s obrovskými energetickými náklady splyňuje a pouští se do podrubí, takže tohle se stojí prachy. A plus samozřejmě stojí prachy to, že ten plyn je přes určitého nejlépe amerického překupníka takzvaně demokratizován, to znamená zastřen jeho původ, aby nikdo nebyl napadán, že kupuje ruský plyn. Dobře. Tak jdeme na další dotaz. Já doufám, že si vás tady posluchač zase nespletl s tím druhým panem Skalickým, když tak to prosím vás uveďte na pravou míru. Krásný večer a dobrý poslech všem. Pane Skalický, velmi se zastáváte vodíku nejen jako paliva, ale i v rámci lékařství. Mohl byste o tom říci více? Petr K. Vrchlabí. Nezastávám se vodíku ani jako paliva, ani v rámci lékařství.
Pravděpodobně se jedná o mýlku. Vodík samozřejmě je líčen v růžových barvách jako jakési palivo budoucnosti. Dokonce je nějaká nesmyslná představa, že by se vodík, že by se pro přepravu vodíku, který by se vyráběl na Ukrajině s rozkladem vody, z elektrické energie, takže by se používaly stávající plynovody. A ten vodík by se dále teda v Evropské unii zpracovával jako palivo. S vodíkem je několik problémů. Za prvé, ta výroba vodíku není příliš energeticky účinná, to znamená, jsou tam poměrně značné ztráty. Další věc, vodík je, má nejmenší molekulu, to znamená, že má tendenci prolézat do nejrůznějších látek. Když vám vodík proleze do železa, do oceli, tak takzvaně na vodíku je tu ocel a ta ocel skřehne. To znamená, představy, že pustíme vodík do stávajících plynovodů, by se mohla vymstít tím, že by mnoho plynovodů letělo do povětří a je tomu být samozřejmě potřeba velmi opatrný k tomuhle tomu jevu křehnutí kovů. A samozřejmě další věc, ty spotřebiče, které budou fungovat na vodík, fungují v úplně jiném režimu, než který funguje na zemní plyn, to znamená, je potřeba je celý předělat, že to není prostě jako, že by se jenom tam něco foukalo jiného. Zkouší se jiná věc, zkouší se samozřejmě s tím, že se do zemního plynu nebo toho takzvaného bioplynu, což je stejný metan, takže se tam nějakým způsobem přidává určitý podíl vodíku, ale bude potřeba udělat nějaké materiálové zkoušky po delší době právě těch plynovodů, jestli tam nedochází k nějakému strukturálnímu poškození toho kovu. Tohle právě mají nejen v plánu, ale oni už tu přestavbu, tedy alespoň podle informací ministerstva hospodářství německého, tak Němci provádějí. Ursula von der Leyen, tak ta samozřejmě nařídila, že se musí, nebo komise její tak nařídila, že se musí, myslím, že od roku 2026 nebo 27 plynové kotle instalovat pouze ty, které lze přepnout právě, aby fungovaly i s vodíkem. Takže já si myslím, že tohle je zase další opět velký podvod, který prostě fungovat nebude. A je to zase na to, aby se vytáhli účelově lidem peníze z kapes. Ne, ekonomicky to samozřejmě fungovat nemůže, protože z té elektřiny musíte za poměrně významných ztrát vytvořit ten vodík, který je tam odvedete a kde ho spálíte. To znamená, to je jednodušší tam tu elektriku dotáhnout přímo. Jo? Mimo ten vodík. Takže je to další víceméně náboženský rituál oteplovačského náboženství, stejně jako třeba biopaliva, třeba biopaliv má tu energetickou bilanci horší než 100%, to znamená, na jejich výrobu potřebujete energie více, než sami obsahují. Jo, musíte řepku zasejt, sklidit, vylisovat z toho ten volej, ten někam to vozíte furt, pak ten volej musíte esterifikovat, to znamená, potřebujete metanol, který se vyrábí z plynu, potřebujete hydroxid, který se vyrábí zase za vložení poměrně velkého energetického potenciálu, pak vám z toho zbývá glycerin, ze který musíte něco udělat. To všechno stojí energii a pak tady vytvoříte to, čemu se říká metylester řepkového oleje, neboli bionafta, že jo? Ano. A pak se to jako pajcuje do té nafty a těm lidem samozřejmě odcházejí motory, zejména když nejezdějí často, to se třeba týká zemědělců, kteří prostě sklidí pole kombajnem a kombajn odstaví a chtějí ho na příští sezónu nastartovat, tak ho nastartují, rozeberou si celý palivový systém, protože samozřejmě se to zkondenzuje ten metylester a všechno to ucpe. Takže to jsou tyhle ty hrůznosti, to jsou vysloveně náboženský rituály, který nemají s ekonomikou, ani s ekologií, ani s kysličníkem uhličným vůbec nic společného, ale je to skutečně jenom program na zničení naší společnosti. To je stejně jako ta výměna obyvatelstva, to vylétává ze stejného hnízda, to je financovaný ze stejných prostředků a je to jenom snaha tuto společnost zničit. Je to útok na tuto společnost, nemá to nic společného s klimatem zničit. Ano, dobře, máme tady telefonát, tak já ho přijmu. Dobrý večer, vítejte ve vysílání.
Dobrý večer, zdravím posluchače Svobodného rádia, tady Pepa ze Severu, zdravím Zendu a zdravím výborného pana Skalického. Jednoduchá, rychlá otázka. Já mám největší strach, přátelé, to, co se děje v Británii, protože ve Velké Británii, protože tam přestal platit právě svoboda slova. A někde jsem se dočetl, je to, já nevím, pár dní zpátky, že propouští recidivisty z vězení, aby bylo místo pro nás. Jo? Takže děkuju za výborný pořad a jdeme dál. Doufám, že ještě někdo zavolá, že má ty, jak se říká po česku, koule na to zavolat. Dobrou noc. Děkujeme za zavolání, dobrou noc. Tak, pane Skalický. No je to o tom, že víceméně ta současná reálně vládnoucí garnitura, která vládne prostřednictvím těch loutek, který tam jsou, tak pochopitelně vyhodnocuje pro sebe jako nebezpečnější toho, kdo říká pravdu, než ten, kdo vraždí děti. To je jednoduché. Je to o tom, jak se cítí ohrožení, kým se cítí ohrožení, a ten vrah nebo násilník nebo zloděj, tak je pro ně méně nebezpečný, než ten, který na rovinu řekne, jak to je. Přesně jste to krásně řekl. Dnes ten systém nechává vlastně zavírat lidi, kteří jsou v podstatě těm politikům a tomu režimu nějakým způsobem nebezpeční, a ti skuteční, řekněme, kriminálníci, tak ty klidně takhle spustí na svobodu, protože pro ně žádný nebezpečí nepředstavují. Pochopil jsem to správně. Ale to bylo i třeba v Německu, v koncentračních táborech, kde samozřejmě politický tam byl označen návrat nežádoucí a kápo dělal násilník nebo zloděj nebo vrah. Jo, ten společenský žebříček, to je samozřejmě ta nacistická soldateska vyhodnotila, kdo je pro ní nebezpečnější. Já mám teďko na vás další dotaz, protože ten se taky týká, řekněme, migrace a s tím spojené bezpečnosti. Představte si, že v Dolním Sasku, přímo v Düsseldorfu, tak se samozřejmě snaží o určité deportace nelegálních migrantů. A strašně si tam teďkon stěžuje na letišti a na nádražích policie, protože dostala příkaz, že musí, pokud ten daný migrant, který by měl být tedy vyhoštěn, tak se začne jakkoliv pasivně nebo i aktivně bránit, tak vlastně ti policisté ho mají nechat odejít, to znamená, oni ho nemají možnost do těch vlaků nebo do těch letadel vůbec dostat. Německo je přeplněný, už úplně naprosto přeplněný. Německo potřebuje upustit páru, tedy ten počet těch migrantů, který tam má, a který se tam nadále valí, protože tam prostě tam to neskončilo. Vzhledem k tomu, že my tady máme díky Rakušanovi a Fialovi podepsaný ten migrační pakt a Němcům se nedaří tahleta vyhoštění, dá se očekávat, že skončí u nás? Já se domnívám, že nejen to, ale dá se očekávat, že dojde k dalšímu přílivu těchto jaksi jedinců, těchto vetřelců s tím naprosto nekompatibilním hodnotovým žebříčkem. A je potřeba pochopit, o co se vlastně jedná. Tedy zastavit tu vetřelce, tu nelegální migraci, je přeci to nejjednodušší, co může Evropa udělat. Řekne, vstup na území Evropské unie bez povolení je trestný čin. Jestliže to uděláš, 3 roky kriminálu, který nebude fešácký, doživotní vyhoštění. Chceš to? Kolik lidí sem přijde? Jaký problémy má s migrací Saúdská Arábie? Žádný.
Tam není nelegál. Nepotřebuje, prostě není. Takže zastavit nelegální migraci není problém. Problém je jiný. Problém je, že ta nelegální migrace je uměle vyvolávaná a uměle udržovaná za účelem zničení naší civilizace. To znamená, tady je cílem poškodit tuhle tu společnost, zničit ekonomiku, vyvolat bídu, vyvolat sociální neklid, zajistit, aby lidi přišli o bezpečí, aby s konečným důsledkem bylo vyvolání přímého korového střetu. Evropa se stará, aby občané Evropy byli řádně odzbrojeni, to znamená, aby ten střet byl co nejkrvavější. A je to cíl. To znamená, my tady řešíme, co s migrací, ale my to nemůžeme řešit, když je cíl sem importovat ty vetřelce s tím naprosto odlišným hodnotovým žebříčkem, protože je potřeba tu společnost zničit. Jo? Tato společnost by se mohla bránit bez problémů, kdyby chtěla se bránit. Ale přesně jak jste to řekl, policisti, kteří mají vykonat nějaký rozkaz, dostanou další rozkaz, že ho vykonat vlastně nemají. Jo? Takže tam z toho jasně kouká ten cíl, zničte německou společnost prostřednictvím těchto vetřelců, kteří něco spáchali, mají být deportováni, ale vy je tady necháte, aby mohli spáchat něco znova. Protože je potřeba tu společnost zničit. Ano. O tom to je. Mm-hmm. Jinak teďkon, a to je můj další dotaz, než se dostanu k další SMSce, tak my se dočítáme čím dál častěji, že jsou mařeny teroristické, islamistické útoky. Teďkon poslední novinka tak je opět z Německa, kde byli zadrženi dva Afgánci, protože plánovali útok na švédský parlament. Bude se to nebezpečí nebo to riziko těch teroristických útoků, tak jak jsme třeba měli možnost sledovat Breitscheidplatz a v Berlíně Anis Amri nebo ve Francii a vůbec všude, bude toho přibývat? A co to udělá ze společností? Společnost to radikalizuje, vyvolá to protesty, jako třeba máme v Británii, pravděpodobně to vyvolá reakci toho loutkého establishmentu, stejně jako v Británii, která se postaví proti obyvatelstvu. A víceméně je to, zastávám názor, že z hlediska toho globálně organizovaného zločinu, který si ty loutky dosazuje a samozřejmě vybírá, ty loutky jsou vybírány z idiotů, z duševně nemocných, z absolutně neschopných jedinců, nebo z jedinců, na který je takové množství kompromitujících materiálů, že udělají, co se jim poručí. Takže že nějakým způsobem prostě ten proces toho ničení společnosti bude dále pokračovat. Konec konců v Británii máme novou vládu a naopak ten proces ničení té britské společnosti podle prohlášení té garnitury, kterou si tam Britové hlupáci zvolili, tak bude akcelerovat. To znamená, bude se situace Británii zhoršovat, konec konců zhoršuje se na oblasti lidských práv, což většinou, když vládne levice, se zhorší, to je jasný. Ano. V tom s váma naprosto souhlasím, pane Skalický. A já navážu na to, o čem jste teď mluvil, dalším dotazem. Pěkné vysílání a mnoho sil panu Kapalovi. Pánové, jak se budeme potýkat s možností neřízené Rakušanovy migrace? Vždyť bezpečnostní rizika musí vyhodnocovat tajné služby. Dva otazníky. Máme obavy. Jindřiška z Mostu. Obavy máme oprávněné. V současné době díky k tomu, co tato vládnoucí garnitura spáchala, už není jiná cesta, než odejít z Evropské unie. Odchod z Evropské unie víceméně proti nám rozvine aktivity té vládnoucí garnitury nebo toho globálně organizovaného zločinu, který samozřejmě bude představán tou Eurochuntou, tak to bude na úrovni válečného konfliktu, zejména hospodářsky.
a je potřeba najít nějaké spojence, které bychom nějakým způsobem mohli najít třeba na Slovensku nebo v Maďarsku. Vidíme, jak dopadne situace v Polsku. A nějakým způsobem prostě se z toho hospodářsky nezhroutit, jo. Ale jinak samozřejmě ta naše budoucnost je strašlivá, protože pochopitelně ti vetřelci, kteří by nám byli předělováni, tak ty se tady o ten jaksi neklid a krveprolití ve finále postarají. To jako celkem kam. Vidíme to ze Švédska, vidíme to z Německa, vidíme to z Británie. Dobře. Pánové, válka je velká ekologická katastrofa a odnáší to voda. Jak se díváte na ideologii plastových vršků oproti tunám nafty a kde čeho na východě? Petr M. zdraví z Pardubic. Tak já si myslím, že plastové vršky jsou nějaká korupční aktivita spojená s tím klasickým ponížením člověka, co všechno si nechá líbit. Takže tady se spojilo příjemné s užitečným, protekly nějaký korupční peníze a trošku se ponížili lidé v Evropské unii, že jsou zase za idioty. Co se týče samozřejmě ekologických dopadů válečného konfliktu, to je katastrofa, ale s ohledem na to, že ten válečný konflikt je jestli prováděn nebo dochází k němu na poměrně omezeném území, tak nebude katastrofou ani celosvětovou, ani celoevropskou, ale regionální. Takže pochopitelně po skončení válečného konfliktu bude potřeba nějakým způsobem tam ty ekologické škody řešit, tak to bude nějaké čištění, odčerpávání těch zasažených vod, nebo to bude vysazování nějakých speciálních bakteriálních kmenů, které se budou těmi ropnými produkty živit a budou je z té půdy jak nějakým způsobem eliminovat tím, že z toho budou žít. To je samozřejmě otázka, to by byla spíš otázka na pana Kobzu jako na přírodovědce, jakou cestou tohle to řešit, ale říkám, není ten konflikt není tak blízko nás, aby nás přímo ohrozil. Konec konců ani třeba Černé moře v Bulharsku, co tam lidi byli na dovolený, tak si nestěžovali, že by byla třeba zhoršená kvalita vody nebo něco podobného. Ale samozřejmě nesmí dojít k eskalaci toho konfliktu a k rozšíření na území naší země nebo třeba Slovenska, které to by znamenalo samozřejmě ne ekologickou katastrofu, ale katastrofu jako takovou. Dobře. Ještě tady máme jeden dotaz. Pánové, krásný večer. Jsem kuřák. Budou se někdy podle vás platit kuřácké emisní povolenky? Zdraví Adam. Ty už platíte. Ten cigaret je kuřácká emisní povolenka. Jste poměrně významný sponzor všech těch možných lumpáren, které tento stát za to utrácí a dělá. To už platíte neuvěřitelné peníze. Já si myslím, že to je daleko víc než těch 100 euro za tunu oxidu uhelnatého, uhličitého, než platí třeba elektrárna. Platíte obrovský prach. A protože se nám blíží čas nebo konec dnešního vysílání a už tady žádný další dotazy od posluchačů nemám, tak ještě po vás poprosím o jeden poslední můj dotaz. Jak jsme zaregistrovali v minulých dnech, tak byla ostřelována, pardon, vznikl tam požár, Záporožská jaderná elektrárna. Hořelo tam v jedné z těch chladících věží. Někdo tvrdí, že to nebylo tak nebezpečné, protože se to nedotklo těch jaderných nějakých zařízení. Jiní zase tvrdí, že to má velký potenciál, takovýto útok. Do jaké míry jsou vůbec takovýhle akce, ať už je provede kdokoliv, na takovémto zařízení nebezpečné? A teď mám na mysli hlavně tu Záporožskou jadernou elektrárnu, protože není vyloučeno, že se tam zase odehraje třeba v budoucnu něco nového. Jaký to má z toho bezpečnostního hlediska, nebo představuje to riziko pro nás jako pro Českou republiku? Pro Českou republiku asi ne, to je příliš daleko, ale samozřejmě pro obyvatele Ukrajiny
po případě Ruské federace to nebezpečné je z hlediska dlouhodobých následků na zdraví. V současné době se hovoří o riziku útoku na kurskou jadernou elektrárnu. To je jaderná elektrárna víceméně v té oblasti, kde došlo k útoku Ukrajiny na území Ruské federace. A domnívám se, že jak ten útok na tu kurskou oblast, tak ten útok na tu záporovskou jadernou elektrárnu, na tu chladící věž, tak všichni jsme zaregistrovali, že nějakým způsobem se připravovala nějaká mírová jednání, nějaká mírová iniciativa. A pak došlo k těmto akcím, že jo. A důsledek je samozřejmě, že Rusko odmítlo další vyjednávání v důsledku těchto akcí. Takže se domnívám, že tím, jak se byl naplněn účel, proč k tomu došlo, protože ta válka samozřejmě musí pokračovat. A já si nedokážu představit, že by Ukrajina, konec konců od roku 2014 je to loutkový stát, naprosto nesvéprávný, byli tam nominováni do vlády v roce 2014 potom puči lidi, kteří měli buď izraelský nebo americký pas, jo. Ten ukrajinský si třeba vybírali při tom jmenování do vlády. Tak, že by si dovolila, nebo že by vůbec nebylo reálné, že by k něčemu podobnému došlo bez vědomí těch protektorů. To znamená, je to skutečně hra o tom, že ta válka musí pokračovat dál. A tam otázka je a určitá naděje pro nás, protože samozřejmě nás co nejvíc děsí je eskalace toho konfliktu. A víme, že ruská jaderná doktrína je ohrožení územní celistvosti Ruské federace. Konec konců Zelenský už se k tomu vyjadřoval a vysmíval se Rusku, že nepoužilo tyto zbraně, protože žádná červená čára v Rusku neplatí, protože Rusko nereagovalo tímto způsobem na ten útok na tu kurskou oblast. Tak to je samozřejmě náš bytostný zájem, aby ten konflikt nějakým způsobem skončil a v žádném případě neeskaloval. Takže je to o tom, no. Je to prostě někdo dostal pokyn a někdo vykonal pokyn a tak to prostě je. Dobře. Pane Skalický, já vám chci moc poděkovat, že jste si udělal na nás, na rádio a na naše posluchače dneska čas. Vysílalo se mi s vámi velice dobře, spousta nových informací, takže děkuji. A jestli dovolíte, já bych se vám nějak v budoucnu zase ozval a určitě bych si s vámi domluvil další vysílání. Já děkuji vám za důvěru, posluchačům přeju krásný zbytek večera a hodně sil panu Katalovi. Děkujeme moc krát, mějte se hezky a pěknou dobrou noc. Dobrou noc. Tak, vážení a milí posluchači, to byl náš dnešní host, pan Jan Skalický, ve vysílání studia Berlín Svobodného rádia. Mně nezbývá, než se s vámi rozloučit, popřát vám pěknou dobrou noc a příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia.